vás vítám u lakovýho videa, který jste si neskutečně, neskutečně přáli. Nebudu vám ukazovat všechny moje laky na nechty, to by nebavilo ani vás, ani mě. Ale připravila jsem si několik otázek, různě se mi tak jako pozbírala z nějakých nechtových tagů, co jsem kde našla. A protože by to určitě nepokrylo všechny moje nějaký jako oblíbený laky, tak sem tam hodím jakože menailo nebo nějakých random lacích, který jsem si vybrala. Všechny ty laky budou vypsaný dole pod videem, takže se tam mrkněte, kdyby vám uteklo jméno, značka, cokoliv. A plus, jestli jsem o tom laku někdy psala nějaký článek, tak tam bude dole odkaz, většinou je to kratičký článek, prostě jenom takový shrnutí. A tak jdem na to. První otázka, abyste měli tak nějak představu, kolik máš laku na necht. Přiznám se, já jsem to nepočítala už roky. A nevím, jestli to úplně chci vědět, ale jdeme na to. Takhle vám to povím. Jejich přes stovku. Do detailů bych úplně nezabíhala. Gabriela Salvete Foresta. Je to jeden z prvních jako třpitkatých laků, který jsem začala nosit a na konci a fakt se mi to jako líbilo a dělalo to ten hezký efekt. Na to, že má v sobě jako čtvercový třpitky, který já osobně moc nemusím, tak je fakt. Peckovej. Druhá otázka, mám oblíbený značky laku na nechty. Na tohle se mě hodně ptáte. Já už od jak živa, co jsem propadla lakům na nechty, co bylo ještě dávno před nějakým make-upem, byla moje srdcovka China Glaze, Orly, Zoya. Třeba nikdy jsem nepropadla opět lakům, prostě mě opičáci nikdy nevzali, nepřesvědčili. Z drogerie jsou moje oblíbence asi Rimmelí laky. Naši takový ten třpitkáč, který mě fakt jako natchnul pro tenhle typ laku. Hezky kryje, jsou tam hezký třpitky, hodí se jako ke všemu. To svojí narůžovělou barvou je jako docela něžnej, takže to není jako taková divočina, jak by se mohlo zdát. Třetí otázka, oblíbená barva a co prostě nosím nejčastěji. Já úplně nejčastěji nosím bílou, černou, světle modrou a světle růžovou. A s těma čtyřma barvama bych si byla schopná vystačit celý rok. Nejoblíbenější černý lak je Rimmel Blackout. Krásná černá, hezky kryje, tam nějak moc není nějak o čem. Co se nejoblíbenější bílý týče, tak je, tam je to Rimmel White Hot Love. Taky prostě hezká, bílá, ona vypadá, že má v sobě perle, těla na nechtech není vidět. Potom Gabriela Salvete, myslím, že 148 je ta jejich bílá. A teďka tak nějak zkouším a furt nevím, jestli jako jo nebo ne. Essence Wild White Ways. Ještě budu si párkrát vyzkoušet, zatím jsem měla na nechtech málokrát, aby mi potvrdila moji teorii, že trošku jako pruhuje a není to s ní úplně jednoduchý. Co se světle modrý týče, rozhodně za mě Sky Blue. Já už tam mám skoro půlku, možná ani to ne. Co se světle růžový týče, za mě rozhodně Rimmel Lose Your Lingerie. Už jsem mluvila o něm několikrát a je naprosto nádherný. Taková krásná, nevinná, světlunká, růžová. Úplně ideální. Předtím jsem hodně měla ráda Orly Polo Princess, myslím, že se jmenuje, ale tam on se nevystřídal. 4. Značka, kterou by si chtěla vyzkoušet. Vím, že určitě někdy chci zkusit laky Deborah Lipman. Za stolik toho asi jako není, nevím, jestli mám teď už potřebuji tolik experimentovat, jako jsem měla dřív. Tohle je Kiko 336. Jo, na konci si pamatuju čísla, já si čísla nikdy nepamatuju. Byl to jeden z takových těch prvních laků, který prolomil tu moji klasiku černá, bílá, světle modrá, světle růžová. 5. Nejoblíbenější bláznivý lak. Za mě rozhodně tyhle ty dva, oba dva jsou Orly. Tohle je La Vie de Loca. Nádherná, neonová, růžová, nic takového jsem v životě neviděla. Má sebe perlet maličko. Ale jako podivu jí to přidává na té bláznivosti, na té neonovosti a není to nic moc oldschoolovýho. A potom Orly Glow Stick, což je neonová žlutá, která prostě takhle kreje sama, nepotřebuje žádný podklad, nic. 6. Oblíbený nahej lak. Tam jsem taky vždycky všechno míchala. Já jsem měla základ nějaký lak od Orly a postupně jsem vždycky na něco přemíchala, aby to byl ten ideální nahej lak a nikdy jsem žádný nenašla. Ale hodně blízko je tomu ten Gabriela Salvete Café Latte. Je to matný lak, podle mě spíš saténový než matný. A je hezký sam o sobě, ale je hezký i potom s nějakým lesklým topcoatem. Není to úplně to, co si já představuji pod pojmem nahej lak, ale je fakt dobrý. V životě bych neřekla, že se natchnu pro zářivě jako tyrkysovou, takovou střední tyrkysovou. Většinou to byly taky ty mint, ty jednoducho hrozně frčely. Nikdy mě nenapadlo, že něco takhle jako zářivýho oproti těm pastelkám prostě, který jako tehdy jeli, se mi bude líbit na nechtech, ale většinou moc nemusím, jako zelenou, modrý laky. Tohle je pecka.
Sedmička, stalo se ti někdy, že jsi dopotřebovala lak? Milionkrát. Bílej a černý lak za svůj život mám podle mě třeba šestý. Červený lak třeba, tamhle ten můj oblíbený Essie La Corda. Tady mám, myslím, že druhou nebo třetí lahvičku a to já červenou tolik nenosím. Naprosto běžně se mi to stává a naopak nechápu, jak se někomu může stát, že nedopotřebuje lak. Pokud mě sledujete už díl, tak já myslím, že tenhle lak znáte. Je to limitka podle mě tak rok jako 2,6, 2,10, ne, 2,10 možná, 2,10, abych se nemýlila. Nevím, každý rok ho nosím na Vánoce. Každý rok, prostě na Štědrý den musím mít mistletoe kisses. A když ho nemám, já nevím, třeba 22., tak se mamka ptá, jestli jako bude mistletoe kisses. Nechápu, ten lak je neuvěřitelný, úžasný, skvělej, dokonalej, je už mu několik let a furt krásně lakuje. To je to kouzlo těch China Glaze laků, proto mám China Glaze strašně ráda, protože ty laky fakt vydržejí. Osmička, lak s největší pohádkou okolo. Tohle jsem se musela dát, já už jsem o něm mluvila kdysi dávno v jednom starém lakovém videu a i v článku o něm. Tohle je Essie La Corda. Kdysi dávno jsem si v Chorvatsku za posledních pár korun koupila miniaturku jakýho červeného laku. Celý jsem ho vypotřebovala, pokud jsem si posledních jako pár těch použití fakt šetřila. A byla jsem jako úplně zdrcená z toho, že by mi měl dojít. Tak jsem se vydala, to byl tehdy ještě v Čechách, v obchod Essie. A s tou lahvičkou a šla jsem tam a s paní jsme porovnávali prostě lahvičku po lahvičce, co je nejblíž tomu mýmu prostě starému chorvatskému laku, který jsem v životě nikdy nikde neviděla prodávat, protože to byla nějaká no-name značka. Našli jsme La Corda od Essie a jenom tohodlen z toho laku, myslím, že to je fakt už moje třetí lahvička. Je to krásná červená, úplně nádherná, jako sofistikovaná, ale nenudná, úplně ideál všech ideálů, lak, který miluješ a zároveň nenávidíš. Ježíš Maria, to úplně vím prostě za mě. Tohle je ten Formula F. Formula X, tohle se jmenuje Demolition a potom China Glaze Flock Together. A oba dva jsou nádherný. Manipulace příšerná, odlakování nemožný. Jako tohle jsem musela spilovávat z nechtu. Absolutně příšerný, tragický. Desítka, nejdražší lak. Oh, tak to bychom mohli pokračovat dál v tomhle Formula X, který je sám o sobě docela drahej. A plus ještě já jsem si ho nechávala posílat do Ameriky, v Ameriky jsem ho teprve jako dostávala sem, protože prostě tady se neprodával, nepotřeba by to byl tenhle ten opi Golden Eye, to je jeden z mých oblíbených opičáků, já jich moc nemám, ale tenhle ten naprosto úžasná zlatá, je to nějaká limitka Jamesa Bonda. Dokonce myslím, že i tenhle ten orly, že to poštovní stálo dvakrát víc než ten lak. Jedenáctka naopak nejlevnější lak. To budou asi tyhle ty miniatury, tohle to nevím, co to je za značku. Berange, nebo Berange, to bude asi francouzsky. Tyhle ty miniaturky, bylo jich v sadě 5 a stále myslím, že 1 nebo 2 eura. A jsou dobrý. Většina z nich, co jsem zatím použila. Když jsem mluvila o tom, že mistletoe kisses vydrží, že už mají několik let, tak tohle to je Admire. A to je jeden z prvních China Glaze laků, který jsem měla. Už ani nemá tadyhle nakreslený nějaký ty informace, které tam byly. Furt je krásný, furt se s ním dá krásně lakovat. Je to zajímavá, růžová, metalická, takový alobalový efekt to až dělá. Neuvěřitelná barva, nechápu, proč ji nenosím. Na to, kolik tomu laku už musí být, je takový kondici, jako když jsem se koupila. Lak, který si těšíš, až ho vyzkouším. Asi tenhle ten, to je teď jako taková nejzajímavější novinka, kterou doma mám a je to Sally Hansen Miracle Gel a jmenuje se Game of Chromes. Tak to je pěťácký jméno, jsem neviděla. Oblíbený top coat. Můj je asi C&D Vinylux, ale ten se prakticky nedá moc jako běžně pro smrtelníka sehnat, to je asi 5 kg a tak dále a tak dále. Ten nehet to jako vyhladí, rozlije se krásně prostě po tom nechtu, udělá ten neskutečný skelný efekt a drží a leskne se. Že jsem v životě nedostávala jako komplimenty na to, že by moje nechty byly lesklý. A s tímhle s tím top coatem. Rychle jako schne, hezky se vytvrdí, že to je nějaký ten jakože UV prostě. Nepotřebujete na to lampu, ale taková ta UV technologie, blablabla. Jediný, co má za malý jako mínus, tak pokud ho na sobě máte třeba dlouho, tak jako už po týdnu se začne jako smršťovat na tom nechtu. Mně přijde, že jak se stvrzuje tím sluníčkem, takže se tak jako zmenšuje. Je to, jak kdybyste nedolakovali úplně do kraju. A to už dělá, když už máte hodně dlouho a pak myslím, mám pocit, že má tendenci, to už je jako třeba takovým 14 dnů, že začíná jako šednout a žloutnout. Ale říkám, to je jako až ten druhý týden nošení, což chápu, že většina z lidí asi jako nenosí
lak tak dlouho. Já tím, že nemám svoje nechty, tak to samozřejmě drží díl. Jediný, co jsem tomu zatím našla jako částečnou alternativu, je tenhle ten Essence The Gel Polish Top Coat. Taky se jako smršťuje, taky jako žloutne, šedne pak, taky se jako hezky rozlije a tak, ale skne se pěkně. Myslím si, že tam ten měl lepší ty vyhlazovací schopnosti, než má tenhle. Ale tohle je furt superový top coat, takže myslím si, že nemám poslední. To je ode mě všechno. Vy mi dolů napište 3 vaše nejoblíbenější laky a schválně, jestli jste nějaký lak už spotřebovali. Tak jo, mějte se moc hezky a doufám, že se uvidíme do dalšího videa. Ahoj! Jak vidíte, na rozdíl od líčení v interiéru si na barvy nepotrpím.